Ahoj lidi, já vás zdravím u 6. dílu Hejtřiště. A tady je vidět, že hejter nikdy nečte. Prostě hejtuje to od jak to chytne, tak to hejtuješ, viď? Hejtře, tohle to myslíš vážně, zapni konečně tu hlavu, nebo aspoň tu vicinu, nebo aspoň pořádně googluj. Protože tuto jsou otázky a informace. Jak to je hruza? Já tě dneska ohejtuju. Já tě tam zase něco napíšu. Ty si o mě byl za video. Po mě? No ani náhodou. Já tě to vysvětlím. Vysvětlím! Počkej. Já jsem ti tam zase naklochl. A hele, hejter zase napsal. Ale tohle to je bomba. Tady se ukáž. Je, já mám radost, že máš Dragomír zdraví. Já teda o tvoje taky, protože to bych normálně člověk nenapsal. Ty máš strach, jestli já si za prášky. No, tak já žádný neberu, ale já ti napíšu něco, abys měl radost. Protože já ti tu radost chci udělat. Počkej. Co tam se píše? Já jsem mu jasně napsal, jestli jsi za ty prášky. Protože to, co natočil, to je absolutně šílený. Já jsem na to napsal jasný hejt. A on tenhle to. A píšte ti řeknu, je to obahy vydal. A já ti to dám, já tě dodám s něčím. Počkej, mám si jenom vysvětla, jak ti to přijde obahy, ono to klapne. Počkej, já tě to vysvětlím. Na to nemůžu ani googlinu, to by stačí jenom tohleto, počkej. A je to obahy. Ento. Ukáž. Další bonus. Že video je ubohý. No je ubohý, já to vím. Je stejně tak ubohý jako celý hejtování, takže prostě je to vlastně na hrubý pytle hrubá záplata. Ale to už říká Masaryk. Tak ještě ti můžu dát ještě tohleto. Ty vlade, já to je blázen. On je fakt psychiatrie, já jsem to říkal, že psychiatrie. Já mám pravdu, protože jde pravdu, protože hej to jo, tak mám pravdu. Tak dám nám těžší kalibr a ta se bude štivit. Páčkej. Tadleta. Tak, teď se ukaž se na tohleto napíjet. Nebudeš si stav, já vím, protože tadleta jsem tě zničil. Úplně jsem tě zničil, celý kanál jsem tě zničil, co jsem udělal já. No, tak tuto už je přes čáru. Myslím si, že na tuto už odpovídat opravdu nemusím, protože to už je někde mimo. A ještě maličkost. Co já už měl těch lidí v té posteli? Půlku Vesnice, půlku Plzně, jednu čtvrtku Prahy. Co znám mých osobností? Já už si do té postele ani nevejdu. Jo, teď jsem tam přidal dalšího člověka. Dokonce už jsem ho tam dali po třetí. Ježišmarja, a co jich tam ještě mít budu? Hejtře, maličkost, kdybych si s tebou skočil, tak by si z toho měl možná ještě koma. Dej si na to bacha. A víš, co mě zajímalo? Jestli bereš nebo se máš duchat. To je pro mě strašně důležitý, abych mohl udávat, protože já si to neumím, než udávat. Protože jsem hejter a oddávač. Tak já ti to ještě napíšu. Na to musím, protože to nějak nepůjde. Počkej. A teď se ukáž, já to vím. Tak. Tak jsem mu to nandal. Nikdy hejteru neříkejte, odkud jste přesně a jaký máte příjmy. Hejter chce udávat. Doba, kdy byl průklepák, psací stroj a úřady STB, to se dneska všechno přesunulo
vlastně na internet. Hater je vlastně sesuzený udavač. Hatera nezajímá to, co vám vyvede, toho zajímá jenom, jak vás zničí. Protože on nic jiného neumí a slovo hate znamená zloba a on se s tím vlastně baví. To jsou vlastně nemocní lidé, kteří trpí komplexem méněcennosti a nebo nějakou jinou duševní poruchou. Ty, já co mě to říká? Já vůbec nerozumím, ale fakt si chytuje. Člověk má i pocit, že je někdo nutí na ty videa koukat, ale oni se nutí sami. Dokonce si vezměte, že pod to video on dokáže psát x hodin a xkrát ho zhlídne. Jo, prostě jenom, aby zase mohl napsat novej hate. Takže vlastně, hater je váš největší fanoušek. Ne. Co mám se s tím dělat já? Já vůbec nevím. Pátýho dílu hejtřiště na té parodii se vyskytlo. To, co jste viděli té inscenaci. Nenechte se nikdy hejtováním odradit. Dělejte si to, co vás baví. Dělejte si tu tvorbu. A děláte videa na hry, reakční videa třeba jako já na hejtry. Rozumíte mu někdo? A nebo si děláte informační video. Vždycky si dělejte jenom to, co vás baví. Nechte se nikým nikdy rozhodit. Hejtrům nikdy neříkejte své informace, pokud vy sami nechcete. To znamená, pokud se vás tam ptá, jestli berete důchod, nebo kolik berete, je mu do toho nic. Proto mu to neříkejte, je to ku vaší škodě. Člověk se někdy zaráží nad tím, co vlastně vůbec ten člověk vyplodí. On, i když tam dáte nadpis, aby to hejtři na to nekoukali, anebo varování, on to nečte, on to nesleduje, on se jenom ublíží. A pak začne být i arrogantní, anebo absolutně oplzlej a hrubej. Na ty oplzliny už se fakt reagovat nedá, do toho není co napsat. Já se mu to jasně něco napsám, omele. Vy něco jiného? Jan Werich řekl krásnou větu. Blbec blbcem zůstane. I kdyby mu jiní řekli, že je blbec, neuvěřil by, že je blbec. A pokud by se tak stal ten zázrak, že by ten blbec uvěřil, že je blbec, aspoň na chvíli, stal by se opoznáním menším blbcem. Avšak to se nestane, protože blbci to jeho inteligence nedovolí. A tady se vám uzavřel takový paralelní kruh o tom, že blbec blbcem zůstane a hater haterem zůstane. Já se s váma loučím, dejte odběr a do nic nepřijdete, pokud vás tyto reakční videa zajímají. Že jsou někdy přes takový na hraně, jsou stejně na hraně, tak jako jsou hejtři na hraně. Ale dělám vlastně reakční videa, takže trošku bizárky. Dejte odběr, abyste vás nepřišli, já se s váma loučím. A uvidíme se zase u dalšího dílu hejtřiště, anebo u jakého jinýhokoliv videa, nápadů je moc. Jo, zapomněl jsem, nikdy se nenechte kecat do toho, co děláte. Dejte to podle svého nejlepšího vědomí a svědomí. Takže já se sám loučím a ahoj, loučím se s váma, Lukáš. Prostě já mu to musím zničit, jinak to nepůjde.